Velká hleď Sebe, k níž patří ještě části Klimentov a Malá hleď Sebe, je jednou z největších obcí na Mariánsko-Lázeňsku. Za svůj neobvyklý název vděčí hlubokým lesům, jimiž kdysi vedla obchodní stezka z Chebu na Tachov. Na jejich okraji vyzývali strážní cestující, aby byli připraveni na možné přepadení lupiči voláním Hleď Sebe. V centru obce stojí kostel svaté Anny v pseudorománském slohu, postavený v letech 1908 až 1911. Dodnes je pod správou premonstrátů z Tepelského kláštera. V parku naproti kostelu v roce 2018 odhalila obec Velká hleď Sebe pomník 105 padlým hleď Sebanům z první světové války ze všech tří částí obce a získala prestižní ocenění od Ministerstva obrany a Karlovarského kraje. Cyklisté, kteří využijí cyklotrasu 2068 do Krásného, mohou nabrat sil v oáze klidu, vybudované pro chvíle odpočinku i k pořádání společenských akcí. Cyklostezky podél silnice na Drmoul můžete odbočit na Malou hleď Sebi a odtud cestou přes Drmoul k Panskému potoku, kde naleznete osvěžení u Panské kyselky, jejíž železnato-hořečnatý pramen je zachycen v dutém kmeni. Při zdařilé rekonstrukci zde byl vybudován i přístřešek. Nedaleká potoční kyselka byla otevřena o Světovém dni vody letošního roku. Blízko ní rovněž na rozhraní katastrálního území obcí Drmoul a Tři Sekery je také kyselka Štolní. Na Panském vrchu se nachází židovský hřbitov ze 17. století. Dochovalo se tu dodnes více než 300 žulových náhrobků, jež v přítmí lesa působí tajuplným dojmem. Vytváří velmi specifickou atmosféru, kdy na návštěvníka historie doslova dýchá. Kdo si chce výšlap na kole zpestřit jedinečným výhledem na Drmoul, velkou část Slavkovského lesa až k horizontu dalekých vrchů, jistě rád vystoupí po 207 schodech na 40 metrů vysokou Panskou rozhlednu. Ten, kdo trpí závratí z výšek, patrně tuto atrakci vynechá. Pokud se cyklisté vydají z Velké hleď Sebe po nově opraveném chodníku do blízkých Mariánských lázní, mohou poznat více než 200letou historii světoznámých lázní a setkat se s řadou dalších atraktivních zajímavostí.